Ahojte lidičky, dneska si zahrajeme jako babka Granny, jako vidíte. Tak půjdeme. A víme, že se musel schovávat. Tak dobrá, začneme. Když jsem to hrál, a vždycky jsme začínali někde tady. OK, tak půjdeme si kouknout do kuchyně. Sledujte, se bude tam dole. Strašně obraz. Tak. Jdeme si jdeme ho zabít lidi. Kam, ale co se s tím děje? S tím borcem? Tak je mrtvej. Co teď? Se rozpavne znova. I see you. I see you. I see you. I see you. Tak lidičky, teď si zkusíme tady najít. Tady nějakého spolužáka. Koho pak to budeme? Poslouchejte ten zvuk, slyšíte to? Do prdele, teď jsem poradila docela. Teď jsem fakt začala poradit. Co je? I see you. I see you. Lidičky, řekneme si, je to nemusí. Hele, teď jsem něco viděl. Hele, tady máme slendrny. Co udělám? Jsem se slyšel, fakt. No. Hele, co tak? Kde? Koukejte na můj hnusný chtich. Jáško, kam ses? Jak vidíte? Want to play hide and seek? I see you. Ty vole, tady ses. Tak jo, lidičky, tak čus.